na tohle, jo. Jitko. Takhle. A tady to zase na tohle. Ne, tohle si zatím zdejte i ty klíče. Aha. No, no, no. A říznou zhruba stejný. Stejně. Aha. Jo, jo. Ještě tak jako lehce zaválet, jenom fakt lehce, aby se tady protože bráta řídí angličáky, vyčůrany jako mraky, vyžene z kůže medvěda. Kozy. Už to nechej, tak už to. A to už ti nesmí Musíš to tam dávat pustí, nemůžeš to tam dávat. Jo, zmačka to pak.
jsem na tahu a teď ztrácím pevnou zem pod nohama, jen volný prostor mám prostor a času moc nezbývá, moc nezbývá. Ani lidí, co by mě rádi, rádi měli, pohlaskali, obejmuli, pohladili. Ale bylo tady vždycky takový krásný. Jirko, je to Jirka.